Tak tenhle den si do deníčku fakt nezapíšu. Celý svůj zpropadený život zabijím lidi a nikdy by mě nenapadlo, že tohle někdo udělá mě. Začalo to jako obyčejný pondělí. Šel jsem do práce vyřídit nějaký resty. Občas si říkám, jestli by práce v kanceláři nebyla jednodušší. Ale ne, čerstvý vzduch je čerstvý vzduch. Občas je potřeba si udělat i nějaký to PR. Záchranná služba, jak můžeme pomoci? Našel jsem na procházce mrtvolu. A jste si jistý, že je opravdu mrtvý? Ano, to jsem. Podnikání se mi v tomhle městě docela daří. Tak jsem rozšířil firmu. Nejsou sice nejbystřejší, ale za práci vzít umí. Tuhle tu mi do rána přivezete. Šefe, jsem tu rád vás neviděl. No. Látkovej, neigelitovej, tupci. Za tuhle výkup mi nedostanem. Tak šéfe, sorry, to uklidíme. Štěstí jste přivezli blbou. Já jsem chtěl tu blondýnu. Jo, blondýnu? Co? No videa! Pozdrav, hezky! Nech mě. Ježiš! Tohle si šeredně odskáče, kdyby bylo. Víte, kdo já jsem? Ale víme. Tvůj manželek rád zaplatí tučný výkupný. Jo, šéfe, ještě máme bonus. No, řekl, že si můžem vzít její auto. No, navigaci. Jaký auto? Hezký. Její nový. No. Šéfe, návštěva. No. Zdráme, hovada! Týno, zlato, promiň. Víš, že na tebe občas zapomenu. Proši, že mě máš. Můžu Tohle. Nebyl tam taky Igor? Byl starý. Jako v každé firmě je důležitý vybírat si použitelný zaměstnance a dobrý zakázky. Banda idiotů a chytrá blondýna byla smrtící kombinace.